této malé šumavské obci v Bohumilicích se 17. září 1924 v rodině Liškových narodil syn Antonín. Byl třetím z 9 dětí. Rodiče ho učili hospodařit, pečovat o dobytek, pomáhat přížních, sklízet úrodu. Nedaleko rodného domu se nachází kostel Nejsvětější Trojice, kde byl malý Antonín pokřtěn a kde jako chlapec ministroval. V těsné blízkosti kostela jsou pochováni jeho rodiče. Už jako malý chlapec putoval Antonín na svatovojtěžské poutní místo Lštění, vzdálené asi 5 kilometrů od rodných Bohumilic. Tehdy jistě netušil, že se sem po letech vrátí jako kněz i biskup. K tomu však vedla dlouhá cesta. Začala ve škole v Libějovicích, nedaleko od Lomce, kde se připravovali mladí redemptoristé. Pak pokračoval ve studiu na gymnáziu v Praze, kde v roce 1946 ukončil studium maturitou. Během těchto studií v roce 1944 vstoupil do kongregace Nejsvětějšího vykupitele k redemptoristům a stal se řádovým bratrem. Protože byl velmi nadaný, studoval dále na teologické fakultě v Praze. V době komunismu bylo řeholníkům zakázáno svobodně žít ve společenství spolubratří. V roce 1950 proto musel Antonín odejít z pražského kláštera. Narukoval na vojnu k pomocnému technickému praporu PTP. Na vysvětlenou, PTP byl pracovní tábor, ve kterém lidé, kteří byli nepohodlní komunistickému režimu, pracovali formou nucených prací. Zde musel Antonín 40 měsíců těžce pracovat. I přes tuto těžkou práci a velikou únavu se ve volném čase vytrvale učil francouzsky. Září 1951 přijal Antonín tajně kněžské svěcení v Praze. Veřejně však povolání kněze mohl vykonávat až po dlouhých 20 letech, kdy teprve dostal takzvaný státní souhlas. Nejdelší čas jako kněz působil v Poříčí nad Sázavou. Ve svém veřejném kněžském životě mohl Antonín zúročit to, co získal dlouholetým studiem. Podílel se na ekumenickém překladu Písma svatého a také byl jmenován soudním vikářem interdiecézního soudu v Praze. Jeho životní krédo bylo milovat Krista celým svým srdcem. Jak sám říkával, pokud se kněz zamiluje do Krista, pak překoná všechny těžkosti. Yeah.
11. června 1988 v katedrále svatého Víta na Pražském hradě je vysvěcena biskupa. Hlavním světitelem je František kardinál Tomášek. Bůh ti dal účast na plnosti Kristova kněžství. Přijmi evangelium a hlásej slovo Boží. Přijmi prsten, znamení věrnosti. Buď dobrým pastýřem všech. Duch svatý tě ustanovil biskupem, aby zřídil církev Boží. Tři roky působil jako světící biskup pražské arcidiecéze. Pomáhal kardinálu Tomáškovi s organizací poutě do Říma u příležitosti svatořečení Anežky Přemyslovny v listopadu 1989. Spolu s ostatními českými a moravskými biskupy se zasloužil o obnovu fungování České biskupské konference. Uplatnil přitom své znalosti v oblasti kanonického práva, které studoval na Teologické fakultě Univerzity Karlovy na přání svých spolubratrů redemptoristů. On sám by býval rád studoval biblické vědy, především Nový zákon. Srpna 1991 byl jmenován biskupem Českobudějovické diecéze a 9. listopadu téhož roku se ujal správy této diecéze. České Budějovice znal biskup Antonín z doby, kdy zde byl v noviciátě redemptoristů. Snad proto si určil jako úkol svého biskupského působení v diecézi rekonstrukci tohoto redemptoristického klášterního kostela obětování Panny Marie. V diecézi na něj ale čekalo ještě mnoho dalších a nelehkých úkolů. Jeho biskupské působení spadá do období, kdy se započalo s obnovou celé českobudějovické diecéze. Bylo nutné provést nové územní uspořádání diecéze po zřízení diecéze plzeňské. V souvislosti s opravou kostelů v pohraničních oblastech věnoval hodně péče česko-německému porozumění a usmíření. Měl pro tuto problematiku předpoklady. Jeho rodné Bohumilice byly za druhé světové války poslední obcí na území tzv. Protektorátu Čech a Moravy. Prapor má svůj význam symbolický, je to znamení, výzva. Především je to symbol jednoty, vzájemnosti, příslušnosti do jednoho celku. Symbolizuje tuto obec, její obyvatele, její minulost, přítomnost i budoucnost. Všechny, kteří v ní v historii žili, pracovali i umírali. Kde je prapor vztyčen, umístěn, tam jsou příslušníci obce přítomni s celou svou historií. Teda je to symbol znamení smetu. Tady je naše místo. Je znamením, za nímž se jde, za nímž je třeba jít. Prapor se nosí v čele průvodu, nosí se v čele do útoku. Vybízí v rozhodné akci vytrvalému úsilí. Z ruky padajícího praporečníka jej přebírají druzí.
Ať je tedy tento prapor znamením vedoucím obyvatele této obce, tohoto města, ke společné a rozhodné snaze o dobro, ke společné práci pro obecné blaho. A ať připomíná, že jste spojeni, že se máte mít rádi a přinést i oběť pro svou obec, oběť práce, pomoci, společně pod jedním praporem. Požehnej všem, které spojuje toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje, aby jejich práce a snahy, ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého syna Ježíše Krista. Amen. Mezi jeho radostné povinnosti patřilo zcela jistě také každoroční setkání s dětmi na dětských diecézních poutích. září 2002 byl biskup Antonín uvolněn z úřadu diecézního biskupa. Zemřel ve svém bytě na biskupství v Českých Budějovicích 15. října 2003 v přítomnosti svých příbuzných, spolubratrů a přátel. Je pohřben na hřbitově svaté Otýlie mezi svými řádovými bratry redemptoristy. Evangeliu svatého Matouše Ježíš říká: ať svítí vaše světlo před lidmi. Ježíši, ty světlo mé duše, a stát váš život můj pro mě. Ježíši, ty mi řekl snad.